Ježiš, to je tak těžký. No, konečně. Konečně jsem v cíli. Ahoj. Ahoj. Nemám času s tebou vůbec hrát. Nechci dejt. Je to správný tohle. To je takový retard. No, já teďka to potřebuju to. Teďka potřebuju místo, no. Na záchod. Jdi pryč. Vypadni! Tapete? Ne, Mango, to se ti dostalo. Ne. Mango. My dva. Se neznáme. Proč odešla? Já nevím. Snap. Série číslo 2. Mango, to dostaneme! A v dnešním díle to bude... Kouzečka. Kouzečka. Moments later. Kdo Batmanoj?